Mal sa stať šampiónom v ringu. On ale túži po majstrovstve na javisku. Myslím, že na to máš. Říkali mi, že kdybych pořádně cvičila, mohla jsem být taky baletka. Přestaň žvanit! Příběh nevšedného talentu. Kluci hrajou fotbal nebo boxujou. Ale nedělaj balet! Krist. Billy Elliot. Pondelok večer v Európskom kine na Jednotke.